Ahoj, já jsem Oli a dělám tento YouTube kanál Olinium a podcasty Olinium, kde se můžete dozvědět více o chemii a o vědě. No a dneska v tomto videu se budu věnovat oxidaci alkoholu. Alkoholy jste se už naučili z mého předchozího videa rozdělovat na primární, sekundární a terciální, takže na to určitě koukněte, pokud si ještě nejste jistí, jak to udělat. Protože každý z těchto typů alkoholů se oxiduje jiným způsobem. No, pokud začneme na konkrétních příkladech, tak začneme primárním alkoholem, který jsem si tady napsala jako butan. Vybrala jsem si to jako konkrétní alkohol butanol. No, butanol je příklad primárního alkoholu. A teďka, co to znamená v organické chemii oxidace? Tak jsou to dvě možnosti. Buď to je to takzvaná dehydrogenace, ztráta tedy dvou vodíků, anebo oxidace, když přidáváme do molekuly atomy kyslíku. No a v prvním případě probíhá u oxidace alkoholů vždycky dehydrogenace. Jo, takže to je první příklad oxidace, je to dehydrogenace. No a tady vlastně si všímejte, že se ztratil vodík, který byl navázaný na kyslíku, a jeden vodík, který byl navázaný na tom uhlíku. Takže tady máme už jenom jeden vodík a na kyslíku není žádný. V tom případě nám vzniká funkční skupina, která se nazývá aldehyd, a tedy oxidačním produktem butanolu je tedy butanal. A poté následně probíhá další oxidace, to už je přidání kyslíku do té molekuly. A přidá se vlastně, když si všímáte, tak vlastně mezi ten uhlík a ten vodík. Takže vzniká karboxylová kyselina, v našem případě butanová, nebo triviálně kyselina máselná. Tak, to znamená, primární alkoholy se je nejlepší naučit opravdu tak, že se naučíte, že ta řada jde primární alkohol, aldehyd, karboxylová kyselina. Co sekundární alkoholy? Tak, sekundární alkohol je ten, který má vlastně OH skupinu uprostřed. No a tady mám příklad butan-2-olu, to znamená, vidíte, že uprostřed má OH skupinu navázanou na tomhletom řetězci. No a tedy, zase, když má proběhnout dehydrogenace, tak dehydrogenace proběhne tak, že tady vlastně tento vodík a tento vodík odejde. No a tím pádem se mi vytvoří dvojná vazba mezi uhlíkem a kyslíkem, no vzniká keton, butanon, čili to je tedy ta první oxidace. No a kdybychom se snažili udělat to další, tak my jsme věděli, že ten mechanismus je ten, že vlastně kdybych šla dál, tak oxidace znamená přidat kyslík u toho aldehydu nebo toho ketonu. A tady vlastně jsme ho vkládali mezi tento uhlík a vodík. Jenomže na tomhle uhlíku už žádný vodík není. Proto vlastně ta oxidace končí u sekundárních alkoholů na ketonu. No a poslední mám terciální alkohol. Když víme, jaký je mechanismus té oxidace u alkoholů předchozích, tak my víme, že se tento vodík má odštěpit. No my bychom měli oddělat tento vodík, jenomže u terciálního alkoholu na tom uhlíku žádný vodík není. Proto se terciální alkoholy neoxidují na následující produkty, pokud se tedy bavíme o nějakých derivátech. Samozřejmostí je to, že pokud byste spálili v nadbytku kyslíku, spálili jakýkoliv alkohol, tak samozřejmě dostanete CO2 a H2O. V tomto případě ale se bavíme o oxidačních produktech pomocí oxidačních činidel a tady opravdu dochází ke změnám na jednotlivé různé deriváty. Takže stačí se naučit tuto řadu. No taková malinká taková poznámka nebo spíš nápověda k tomu, jak to můžete ještě využít. Je to tak, že když si to otočíte naopak ty šipky, to znamená, půjdete z pravé strany doleva, tak se samozřejmě jedná o redukční reakce. Čili redukce karboxylové kyseliny vede k tvorbě aldehydu a následně primárního alkoholu. Redukce butanonu nebo ketonu obecně vede k produkci sekundárního alkoholu, no a jak si redukcí nějaký jiný látky ten terciální alkohol nezískáme. No teď si zkuste sami nakreslit tyto následující alkoholy. Cyklohexanol, metanol a etylenglykol. No a zkuste si sami říct, o jaký typ alkoholu se jedná. Primární, sekundární nebo terciální. No a napište si ty příslušné produkty a zkuste k ním i třeba nejen systematické, ale i ty triviální názvy. Pokud byste si nevěděli rady, napište mi do komentářů. V dalším videu se určitě vrhnu i na toxikologii, protože tyto oxidace alkoholů jsou docela dost, nebo mohou vést k tvorbě toxických produktů u člověka. Takže určitě mě sledujte, odebírejte dole a klidně si zapněte i zvoneček.